máme 10 dětí. Z toho máme 3 adoptované a 7 máme v pěstounské nebo poručenské péči. Naposledy jsme si přivedli přímo z porodnice tady Teresku. Tančím latinsko-americké tance a druhý největší koníček je taky fotbal. Já vím, že to trošku nesedí, jakože tanec a fotbal, ale obor mě baví. Naše děti nejenom protože jsou strašně šikovné, ale jsou i nadané. Většinou všechny si věnují sportu, děvčata převážně házené. Já jsem na nás medaile a to mám třeba z podsviady a že jsem hrál dobře fotbal a my jsme si ho brali s prognózou, že nebude chodit, nebude mluvit a sebeobsluha nebude žádná. A Filipek jako je strašně šikovný klučina. Teďkom chodí na střední školu profesora Matějčka do Poruby. Strašně se mu tam líbí. Všichni vlastně si navzájem pomáháme, aby jsme s ním vychovali slušné lidi, kteří se umí o sebe postarat potom. To je to důležité. Manžel, to je nejdůležitější vlastně osoba v mém životě. A děti navzájem jako jsou oporou. Oni se třeba jako pohádají mezi sebou, ale když přijde na lámání chleba, tak se prostě semknou a prostě táhnou za ten jeden pro vás. Jsem lektorka a snažím se své zkušenosti předat pěstounům. Komunikace, to je to nejdůležitější, co bych jako řekla. Hlavně mi dali porozumění a lásku. Vím, co je to oběti, pohlazení, ale protože vím, že jak se mě mamka vzala, tak jsem byla taková, že jsem se nenechala od ní pohladit, nenechala jsem se pochválit a takové. Někdy stačí, když si sedneme a mlčíme a řekneme si to daleko víc, než kdyby jsme tady mluvili 2 hodiny. Tak v téhle rodině jsem už 19 let. Ta představa, že bych nebyla tady a byla tam, kde jsem se vlastně narodila. Rozhodně jsem strašně moc ráda, že jsem tady a strašně moc děkuju mojí mamce a mému taťkovi.